Sluníčko zapadlo, začíná se šeřit a Flošna v teplých dnech nastupuje do druhé fáze provozu – nočního koupání. Milovníci vody si vodní radovánky užívají a jsou nadmíru spokojeni. Určitě se mně to líbí, chodila jsem loni, letos jsem teda poprvé, ale určitě se to tady užíváme. Není tady tolik lidí, no, to je právě to super a člověk si může sjet na tobogánu a je to sranda prostě, no. Dobrý je to. Příznivců nočního koupání rok od roku přibývá. I v letošním roce Flošna nabízí řadu novinek. Letošní noční koupání je opravdu jiné oproti těm minulým letům. Začínáme o hodinu dřív, začínáme už 9 hodin a jedeme až do 11:30 do noci. A začínáme tak proto, že aby jsme vychytali ten čas, kdy se tady vlastně stmívá, je to tady takový příjemný. A hlavně máme v provozu tu první hodinu všechny atrakce, včetně té skluzavky Jump. A právě díky tomu, že jsou první hodinu spuštěny i atrakce, se nepatrně změnilo i složení návštěvníků nočního koupání. Letos začali se svými rodiči chodit na Flošnu dovádět večer i malé děti. Noční koupání ale neprobíhá každý den, ovlivněno je počasím. Aktuální informace naleznete vždy na www.snhk.cz.